Tak čau lidi, tak já jsem Honzík a jsem nový člen téhle youtuberské rodinky. Takže čus, my vás zdravíme a dneska jdeme udělat zkoušku, jestli může být u nás YouTubeový tady tým na tomhle kanále. Samozřejmě všechny věci, co máme, jsou fejkový a ještě bych vás chtěl upřesnit, všechno, co děláme, je reálný a nedělejte to. Samozřejmě tyhle věci jsou fejkový, všechno tohle, co máme. A ještě to pro jistotu zamrazíme. A může mít? Tak to podrž zatím. Takže. Je tam někdo? Hele, že by tam někdo byl? Že tam někdo fakt je, hele. Haló? Jdem. Tak, pojď. No, dej to sem, ať já chodím vždycky druhý. Vždycky druhý, aby se tomu prvnímu něco stalo. Ne, ale jako vždycky chodím druhý a Ráďa chodí vždycky první. Jo, takže počkej. Takže. Hej, chytneš to? Teďka ti to hodím. Tak mi to normálně prostě dej. Ok, a jdu. Jelikož mám boty úplně na hovno. S prominutím. Jdem, pojď. Jdem. Takže už jsme tady a jsme vybavený foťákama. Takže to můžeme tady. Máme další. To jsme se nekoukli. Jdem tam. To. Je. Jdem dál. Takže můžeme jít zase. Posviť. Je tam něco nebo ne? No. Takhle. A zmyslíme si, jak vždycky první vychází? Tak a tady též nic není. Jinak, jestli jste si pamatujete z minulého videa, jak jsme si koukali a viděli jsme nějaké jiné ještě části, tak to může být další část a tam něco je. Podíváme. I když úplně nevím, jestli je tohle bezpečný. Čum. Co? Jestli někdo ví, co znamená tohle, to napište to do komentářů. Tyhle, to je dost jako. Špatně se tady dejte i. Tak. Podržit to. Prostě to jsem mohla. Počkej, tak. Tak? To. Ty vole. To jich chází hodně špatně. A jo, ještě se podíváme na jednu část. Tak jsou dvě části. Jo. Tady je jedna část a to vede někam dál.
Jak jsem říkal. Takže Tam bych se šel kouknout někde v létě, protože ho vyšlo, ne? jdem dál. Dá? Tady je ještě ne. No, je jich tady hodně. A není to asi fakt, jak říkal tady Honza, jen tak. A něco tady musí být. Protože tady je další. To už jsem ukazoval na minulém videu. No a víš co, kam to můžu víc? Tam, kde podle mě tekla voda. A ještě bych vás chtěl upřesnit, zítra vyjde další videjko, takže se těšte. A zítra to bude o tom, že si budeme dělat svůj vlastní bunkr, neboli prostě v lese uděláme nějakou přístřešek. No, něco si tam prostě uděláme, aby jsme mohli chillovat a nějak užívat si. Takže tak. Teď vycházíme z tohohle bludiště v uvozovkách. A jestli jste si užili toho videa, dejte like, napište něco do komentářů, odběr plus zvoneček. A zatím čus.